Banger song, what the fuck, můžeš dejít ten song. Počkej, který je ten novej? Máš popcorn, odběr a like. Kde opat? To je státní svátek na Maltě. Všichni veselé točí kolečkem. Stvárnil trojroli ve francouzském filmu Fantomas se zlobí. Jean-Paul? Aha, excuse me. Podle mě A nebo B. Tady je to chytáček a o tom vím, protože tady je trojroli. Belmondo nejenom, že hrál Belmondo toho vyšetřovatele, ale on zároveň hrál i Fantomase. Takže Bel... Podle mě to je Jean určitě, ale nevím tady. Belmondo. Okay. If Danielle is speaking If Hungarian. Daniel mluví... Okay. Když Daniel mluví slovensky, she is... Ví maďarsky. Ano, mluví oficiální kan... The language, Slovak. Ski. Official language. Čet, kdo z vás je? Romania. To je největší chyták v historii vědomostních soutěží. Vypadám jak Michael Punk. Počasť hodin, já bych se asi zabil, či no. To je strašný cancer, bo sama. Když šukaj ty vypadně ty p***o. Patrik je boss, já to nechápu, kámo, jak může hrát ty solovky, ale s jednou rukou, nebo jako, než s jednou rukou, ale jako bez prstů, prostě. Když musí dát jako A už to dohrál ten Elden Ring, nebo ne? Nevím, že mu chyběl právě jenom ten. Skoro tam byl. Byl ten retake. Komu jsem byl nehrát za mága, co meleš. Může proběhnout. A jenom jsem se přefarmil. Samozřejmě, že ano. A podívej se na HPčka na straně týmu Sampy Tips. Čau, co je? To je tam jist teďka hodně rychle padají. No jo, ale on má všechny dohraný, Girdinku. On má všechny Dark Souls, Demon Souls, Sekiro, Bloodborne a myslím, že jediný, co mu chybí, je Elden Ring. Protože tohle je Kika Flake. Počkej, co to tady, počkej, co? To tam byl. No ten retake může proběhnout, samozřejmě, že ano. A podívej se na HPčka na straně týmu Sampy Tips, to je tam jist teďka hodně rychle padají. Protože tohle je Kika Flake od Signoreta. Jo, aha, že proč ho nezabili, a on toho vlevo zabil. Ale i tak ho podle mě měli uklikat, ne? Aj, salalala, které v tuhle chvíli přichází pro tohoto borce. Kryptova má 14. bod. Kámo, tohle to je prostě jako povolený na Twitchi. Já si zítra nezahraju to Last of Us. Užívejte zbytek dne, což znamená přesně. Ano, otevřu bedny, samozřejmě, není problém. Stačí, abyste mi poslali klíče nebo peníze na klíče a já klidně koupím bedny. Tak jednoduché to je. 14 dní. Už jsem to nestihl. Já jsem i mohl hitnout dvakrát, teď jsem měl zase spadnout. No, třikrát vlastně. A jako by si nechal ještě půl vodní vidu. Náhodou. Kupuješ čokoládu. To je Já jsem zamlžel moc velkou bisku. A můžu zahrát Five Gradera. Vás jsem poslal 27 subů, no a co jako, ty jsi tady ani sub neměl, takže ty rozkazuj se zisko. Dobré. Proč to střihli, mě zajímá, na co by se začal vymlouvat. Dvaja B. Pojď, Bčko? Na čtvrtě. Chod s tím digom, ty mršina! All right, it's fame or shame for Tracy DeSanta! Music! Nečekej, nepřijde!
Životní sluho vrát, ještě ne! Je, ještě ne! Ještě není doba zlá! Co to bylo, če? Co budu hrát vám, nebo jako, já nevím, no jo, no, ne. Kámo, tady ta holka je úplně raketácká, hraje s klukama nějak v mixu, jsou v intermediate, napiší a já jenom. OK, OK, yeah, kouká jsem face it, ne, ty státe, říkám si, tu nějaký dobrý týden má. A pak jsem to posílala znova zbytku týmu, že jako tady ty jsme napsali a pak říkám, kámo, ale ona jako prostě na mě nepůsobí jako holka, víš, jako já si nemyslím, že jsem napsala holce. Já jsem nenapsala holce, já jsem legit pozvala kluka do holčičího týmu, protože mi to Kat řekla. Imagine, že seš borec v intermediate a napíše ti Miley, hele kámo. Já chápu, že jdeš v intermediate, my jsme holčičí tým. Co chce dobývat Impact League? Join us. A na Twitteru. Na Twitteru. OK. Kámo. Proč ten klip má 40 sekund, přijde, že některý klipy se dojebou tím, že jsou dlouhý prostě. Hodně. A jako tam dá potřeba 8 minut, no, že chápu. Ještě. Všechno nejlepší. Já si asi víc nebude potřeba. Kama, já jsem se tak leknul, jak vytáhl ten Discord. Tak já ti ani víc ani nemám pro tebe. Ty vole. Já mu přijdu pořád narozeně a on řekne, že víc asi nebude potřeba, jako co jsi jako čekal. Co vstáváte? Co vstáváte? Správně. Jaký problémy tady? What the fuck? Jak to, to se nám mluvíš, vole, ti tady přijdu narozeniny, ty vole. On se jako se... Pendechos, ty vole, tady jim rozdupne tyčinku a stejně se nenaučí respektu, mierda. To kolik je... Kolik tam má dialektu jazyku, vole, v jedný větě? Kevin, kočku mám doma. Nije, neukazuj se, nechod, nechod, stoj! Šoti! Choď preč! Náčko, běž! Kevin! Co ti? Počkej, zrada. Počkej, co má 18 plus link, který s čím má spolupráci? Počkej, zrada, tady máš mezerníkem dušní brzdu. Jo, on je na Maltě vlastně, já jsem zapomněl. Proč tom kurva nevím, já furt brzdím eskem. Počkej, kde mravo streamuje do p***y? To co je? Hej, co to je? Rada závodní ten je tak. A dneska to nebude jen obrovný podrtý. Karzine říká, že nevypadá jenom trochu jak mrav. Co se jako stalo? Uni, daj k***! Co ty děláš? Co vole, ono to asi nezastaví v letě. Jeď, jeď, jeď. Jou, tabláč. No. Nebola. Akož vrát, že nikoho z tebe kde, iba tak, že prijatý šťukni, vieš, aby sa... Ja ti nerozumiem, ani slovo som ti nerozumel. Že dal som to iba tak, že preventívne to čuknem, lebo som si niekde nebyl mŕtvolu, že nechcem rezne kúdal, vieš? Neviem ani čo, čo si povedal. Ani ja neviem. Počkej, co udělal? On se jako sedl do policejního... Počkej, co? To jsem nepohobil. Ty streamuješ? Ano. Teraz můžeš ty streamovat, chceš. Ty Twitch? No jasně, že Twitch. Já jsem kozí ukázal. To co je prostě, kámo? Jak byl tam Barisa Gay ležit na hypu? Z toho určitě byl klip a uvidím to na TikToku. Cítím se jako opat. Dobře, potřebuji tak to pověď. Holky prostě vidí kameru a Instax obíčí. Nie, ešte. Dala je... a ja som je... Dobre, to nevadí, to je úplne...
A prečo mi nadávajú, to sú... Kolej večer, prosím vám, začne všechny úplně nejvíc zrotit. Já vždycky sem tam přijdu, někdo si vezme ten mobil a daj to do... Ještě jak zjam streamuje vole ve slovenče, jak to tam začnou hrotit, ty... Já něco... Vypadni, ty... To ne NPC, ty... Ty jsi NPC... Kamo dosáhla ta týpka ani neví, co to zkrátka znamená. Co, ty jsi se tak zrodil jako NPC! Ty jsi tak spawnal! Hej, kapa, hej, kapa.